Valašsko-Mezříčská střední integrovaná škola Centrum odborné přípravy uspořádala 22. října Den otevřených dveří. Byl určen zejména deváťákům, aby se mohli blíže seznámit s nabízenými učebními a studijními obory. Žáci u nás dneska mohli vidět té technické větvy, obory, jako je nástrojař, jako je obráběč kovů, ale taky ty maturitní, jako je mechanik strojů a zařízení, mechanik elektrotechnik, chemik operátor, který je v tuto chvíli výjimečný, že ho nabízíme třeba i ve spolupráci s firmami tady u nás v regionu. V chemické laboratoři si zájemci mohli některé pokusy sami vyzkoušet. Přijeli jsme ze školy z Lešné a dělali jsme přípravu oxidu železitého a síčnatých plynů. V letošním roce získala škola významné ocenění od Českého chemického svazu. Nás vyhodnotili jako čtvrtou, to znamená, že pouze 4 školy toto ocenění mají, a to je odpovědné podnikání v chemii, anglicky název to má Responsible Care. Laboratořemi a dílnami prošly desítky návštěvníků z celého regionu. Přijeli jsme z Horního Liče, zajímalo nás tady kuchař číšník, takové ty chemické obory a tak jako třeba ty strojírenské, svářecké. A hlavně, aby nás to zajímalo, jak to tady vypadá a my jsme rádi, že jsme tady mohli být. Já jsem přijel z Vítče, zajímá mě obor kuchař číšník a strojař. Zajímá mě obor nástrojař, protože tačka mi poradil dobře a naproti našeho baráku je firma, takže bych to měl blízko do práce, ale nevím ještě, jestli se tam dostanu. Také gastroobory měly co nabídnout. Odborné učebny, tak aby se mohli rozhodnout o obory například jako je pekář, cukrář, výjimečný zase pro naši školu řezník, kuzenář, ale třeba i kuchař, číšník, což je dneska velice žádaný, aspoň ze stran, řekněme, zájmu právě studentů nebo žáků základních škol. Obor mě zajímá kuchař, číšník, chtěla bych se ho vyučit jako sestra a aby mě to bavilo. Před očima návštěvníků se udily klobásky, vyřezávala zelenina, zdobily dorty, peklo cukroví či míchaly koktejly. Tady připravujeme dort na nejkrásnější svatební dort roku 2015. V loňském roce jsme se umístili na 3. místě. Studuji kuchař číšník, tady jsem předváděl momentálně barmanství, které nás vyučuje paní Sajbrtová. Jezdíme na různé soutěže a mám to rád, protože se zde člověk vlastně dokáže kreativně vyřádit, vlastně se dozví hodně informací. K návštěvníkům ale nepatřili jen zájemci o budoucí studium. Možnost navštívit školu v rámci Dne otevřených dveří uvítali i její absolventi a rodiče nebo sourozenci současných studentů. Mám vystudovaný obor kuchař číšník a moc se mi tady líbilo a doporučila bych ho všem. Dcera Tarik se učí na kuchař číšník a říkala, že mají dneska Den otevřených dveří, a tak mě hrozně zajímaly ty cukrářské věci a jak to tady mají naaranžované celkově, jak to tady prostě ti žáci jako umí vytvořit sami a co se už naučili. A co zaujalo Kristýnu Rausovou, která přijela za svou sestrou, budoucí pekařkou, až z Pardubic? No, jak jsou ty děcka šikovný, jako to se víceméně týče toho cukrářství, té výroby a tamhle vykrajování do té zeleniny, takže jako šikovní, fakt šikovní jsou. V gastronomických oborech se škola může pochlubit řadou ocenění z celostátních i mezinárodních soutěží. V těchto dnech získala mistrová odborného výcviku Marie Paprskářová jako jedna z mála žen v České republice bronzovou medaili Magdaleny Dobromily Retigové.